Vítám vás na historicky prvním webináři v rámci projektu SIPO. Dneska na téma, kde najít nejnovější informace o současné češtině. Nejdříve ze všeho, než začneme tedy mluvit o korpusech, mi dovolte, abych se vám představila. Jmenuji se Lucie Lukešová, pracuji na Ústavu Českého národního korpusu, ale povoláním jsem vlastně vystudovaná bohemistka a anglistka s takovou specializací na překladatelství a vlastně potom na korpusovou lingvistiku. A poslední roky se velmi intenzivně právě zabývám tím, jak využít co nejnovější zdroje informací a nástroje ve výuce jazyků a vůbec celkově ve vzdělávání, protože si myslím, že to je velmi užitečný, cenný zdroj a mnoho lidí třeba o něm ještě ani pořádně neví, takže tohle je jeden vlastně z těch kroků, jak zpřístupnit ty naše zdroje a databáze mezi co nejširší publikum. Takže to by bylo něco k tomu mému zázemí. A teď si myslím, že se už můžeme pomalinku pustit do té samotné prezentace, kterou vy se mnou můžete tedy sledovat na té obrazovce. Já ještě úplně předtím, než vám tam dám ten první slide, ne ten úvodní, ale úplně ten první, tak bych vám položila takovou drobnou anketní otázku. A když mi dáte vteřinku, já ji tady zase najdu a zprovozním, protože tady na to máme takový samozřejmě chytrý mechanismus, takže já tady dám zpřístupnit. A za malý okamžik už byste tu anketku měli sami vidět na svých obrazovkách. A ta otázka v té anketě je velmi jednoduchá. Už jste někdy pracovali s nějakým jazykovým korpusem a zkuste mi odkliknout, která z těch odpovědí je vám nejblíž. Já doufám, že se do některé z těch tří vejdete. A abychom věděli zhruba tak, na čem jsme, a já bych věděla, ke komu mluvím, když se vás nemůžu zeptat naživo a nemůžete třeba dát ruce nahoru. Tak tady to vypadá, že máme, mění se nám počty, ale vypadá to, že naprostá většina s žádným korpusem nikdy nepracovala, což je vynikající. Aspoň jste nepopsaný list a mohu vás dneska krásně inspirovat, pokud se mi to povede. A někteří píšou, že kdysi dávno. A vlastně ta odpověď, ano, pravidelně se tam ještě neobjevila, takže nemáme žádného zkušeného uživatele mezi sebou. To je taky dobře, aspoň se dozvíte co nejvíc nových informací. A ti z vás, co pracovali s korpusem kdysi dávno, tak si myslím, že stejně se dozvíte spoustu nového, protože máme samozřejmě už úplně jiné korpusy, máme jiné nástroje a celé bych řekla, že to jde dopředu velmi mílovými kroky, takže vám budu mít snad co předat v rámci tady tohoto webináře. Tak, jestli jste se vyjádřili všichni, já myslím, že zhruba nám to na počty sedí, tak to dopadlo, že 2/3 ještě nikdy a vlastně 8 účastníků kdysi dávno. Takže s těmito vědomostmi se můžeme pomalu pustit do prezentace. Takže já nám tu anketu dám pryč, abychom viděli všechny ty slajdy a jdeme na to. Co je to tedy vůbec ten korpus? I ti z vás, co s ním pracovali kdysi dávno, pravděpodobně mají nějakou představu, ale ti z vás třeba, kteří nikdy s žádným korpusem nepracovali, tak by bylo dobré, abychom si na začátku se naladili na stejnou vlnu a vlastně si ujasnili, co se tím myslí. Je to nějaká databáze, je to nějaký archív, jsou to jenom texty v nějaké složce. Takže nejdříve ze všeho si pojďme říct, co vlastně je korpus. Mohli bychom asi použít takovou velmi jednoduchou definici, že to je elektronický soubor, zpravidla tedy velmi rozsáhlý, autentických textů. A když tady mluvíme o textech, tak je vlastně potřeba říct, že odkazujeme nejenom na psané texty, což je asi to, co nás napadne jako první, když se řekne text, tak si představíme nějakou stránku vytištěnou nebo případně na internetu, ale každopádně text, který někdo napsal, ale že vlastně tím myslíme i texty původně mluvené, že máme vlastně nějaké nahrávky, které se přepisují, ale původně vlastně v těch textech najdeme nějaké autentické třeba rozhovory. Takže tohle vlastně v těch korpusech všechno míváme obsažené, takže když mluvíme o textech, tak to jsou jak psané, tak mluvené. Další takovou důležitou charakteristikou korpusu je, že vlastně v dnešní době jsou to nástroje, které jsou výhradně vlastně elektronické, jdou prohledávat online, nemusíte si nikde nic instalovat, nikde nic vymýšlet, kde si co stáhnete, prostě budete znát adresu a vlastně na té adrese veškeré ty nástroje, zdroje najdete. Pro prohledávání těch korpusů existují většinou specializované nástroje a čím vlastně doba pokračuje, tak tím ty nástroje jsou uživatelsky příjemnější, barevnější a řekla bych jednodušší na používání. Takže si myslím, že až některé z nich uvidíte, ať už v rámci tohoto webináře nebo nějakých dalších, na které vás v závěru pozvu, tak vlastně zjistíte, že to používání těch korpusů je velmi intuitivní.
Čím se korpus odlišuje od nějaké jiné databáze nebo nějakého archívu nebo něčeho, co třeba, kdybyste si doma na ploše počítače udělali složku, pojmenovali korpus a dali do ní nějaké texty. Tak jak se vlastně liší náš korpus od tady toho vašeho? A asi úplně nejdůležitější bude, že vlastně obsahuje nejenom informace o těch textech, to znamená, víme, kdo je autorem textu, kdy ten text vznikl, jestli je třeba přeložený, nebo jestli byl původně česky napsaný, v jakém deníku, který den, případně pokud jde o mluvený korpus nebo o mluvený text původně, tak víme, kdo vlastně ten dialog řekl, jestli to byla třeba babička s vnukem, kolik těm účastníkům bylo, z jakého jsou regionu, jaké mají vzdělání. Zkrátka všechny informace vlastně o těch textech máme k dispozici. Ale nejenom vlastně na úrovni těch textů, ale můžeme se zanořit jakoby vlastně ještě hloub a podívat se na jednotlivá slova v tom korpusu, na každé jednotlivé slovíčko, které ten člověk napsal nebo řekl, a vlastně najít informace i o těch jednotlivých slovech. A to je něco, co vám vlastně žádná jiná databáze nebo archív nebo ani internet nedá, protože vlastně tam končíme na úrovni těch textů a už si to musíte prohledávat nějak sami. Kdežto v tom korpusu my máme vlastně mechanismy, jak k těm slovům přiřadit různé další informace schované. Představte si to třeba jako nějaké cedulky na tričku, kde se dozvíte, z čeho je to tričko vyrobené, jak je máte vyprat, tak nějaké takové neviditelné cedulky máme u každého toho slova. A ty cedulky zpravidla se týkají nějakých morfologických kategorií. To bývá nejčastější informace, kterou o tom slově se dozvíte. Jaký je to slovní druh, jaký je to rod, pád, čas, číslo, vid. Zkrátka tady ty kategorie, které vás asi běžně napadnou v souvislosti s nějakými slovy. Kromě tady toho, tedy že máme spoustu informací o textech i o slovech, se dostáváme k velmi důležité věci, a to je ta, že vlastně v korpusu máme vždycky ta slova a slovní spojení věty v tom přirozeném kontextu. Nenajdete tam uměle vytvořené výukově zaměřené věty, a nenajdeme tam zavilé šakely, kteří tam zavile ví a podobné věci. Najdeme tam skutečně jenom ty věty, nebo celé úseky textu, celé knihy, které vyšly, byly takhle použity, napsány, vydány a vlastně fungují v tom kontextu toho jazyka, nikdo je uměle nevytvořil pro účely toho korpusu. Takže to je velká devíza, že vlastně ten text, veškeré texty, které v korpusu jsou autentické. Dneska se dá říct, že vlastně korpus představuje základní zdroj dat pro výzkum a jakýkoliv popis jazyka, ale není to jenom nástroj vlastně pro specialisty, pro lingvisty, kteří je používají pro různé své výzkumy a mluvnice, slovníky a podobně, ale je to vlastně nástroj pro kohokoliv, koho zajímá vlastně to, jak vypadá čeština. Jak vypadá čeština posledních 20 let, jestli se nějak mění, jak se třeba mění různá slovní spojení, spojená třeba s nějakými koncepty a podobně. My si dneska řekneme, jaké typy korpusu máme k dispozici a co vlastně všechno v nich se dá najít. Jaké, já vám řeknu takové typy, co byste tak zhruba mohli hledat třeba za informace, abyste měli představu, k čemu by se vám to mohlo hodit. Když si říkáme tady, co korpus je, tak asi úplně stejně důležité je říct, co korpus není. Protože od korpusu člověk může mít různá mylná očekávání a pak by byl nevyhnutelně zklamán, že mu ta očekávání nikdo nenaplnil. Takže si pojďme říct, co vlastně od korpusu nelze čekat. V první řadě, a asi to je asi úplně nejdůležitější věc, korpus není a nikdy nebude, i kdyby byl sebevětší a sebelepší, nikdy to nebude seznam nebo slovník všech existujících slov v češtině. Takže se nedá předpokládat, že bychom tam našli úplně všechny výrazy, včetně nějaké specializované terminologie, nebo nějakých regionálních variant, nebo třeba nějakých vašich oblíbených rodinných výrazů, že vás určitě napadnou slova, která jsou typická třeba jenom pro nějakou komunitu nebo pro nějaké společenství lidí, tak samozřejmě nemůžeme čekat, že tam budeme všechno mít a všechno pokryt. To. Ale dá se říct, že když je ten korpus dobře udělaný a je veliký, tak vlastně slouží jako takový dobrý vzorek toho, jak ten jazyk vypadá. A vlastně už ta informace, že v tom korpusu něco není, nám o té slovní zásobě a o tom slově něco říká. Říká nám to třeba to, že nepatří mezi nejfrekventovanější slovní zásobu, že třeba patří spíše mezi na tu periferii toho jazyka z různého důvodu, že třeba jde právě o nějakou specializovanou terminologii nebo o nějaký třeba poetismus nebo něco takového. Takže už ta samotná informace, jestli to v tom korpusu najdeme mnohokrát nebo vůbec, je pro nás vlastně cenná a můžeme s ní třeba i v té výuce pracovat. Další taková věc, kterou korpus není a která taky v souvislosti hlavně se vzděláváním se občas vynořuje a na různých přednáškách a seminářích na ní dostáváme dotazy, je, zdali jsou v korpusu jenom správné texty nebo jenom spisovná slova.
A tady vlastně je potřeba říct, že korpus nejsou pravidla pravopisu ani žádná vlastně jiná kodifikační příručka. Korpus vlastně nemá tady tu kodifikační platnost nebo ani vlastně ambici, aby vlastně zahrnovali jenom slova nebo věty, spojení, která jsou standardní a spisovná a podle nějakých jakoby škatulek. Jednak se koncept spisovnosti v historii samozřejmě proměňuje a jak se proměňuje jazyk, tak zcela bez našeho vlastně přičinění nebo spíš nemůžeme to zase tak úplně ovlivnit, jak nám ten jazyk kam se ubírá, protože je to víceméně živý organismus a je to otázka celého společenství, co se vlastně s tím jazykem děje, tak i vlastně ta pravidla, která ten jazyk nějakým způsobem směrují nebo se snaží ho popsat, tak se v průběhu doby mění. Čili my si neděláme nárok na to, abychom v korpusu měli jenom spisovná slova. Naopak vlastně ta devíza toho korpusu je, že v něm najdete to vyjadřování tak, jak ve skutečnosti vypadá. Takže tak, jak ve skutečnosti píšeme a mluvíme, tak to tam uvidíte. Včetně vlastně těch údajů o tom, co je časté, co je méně časté, co je třeba přiměřené v určité situaci. Takže třeba na základě korpusu budete schopni říct, že nějaký výraz je naprosto patřičný a v pořádku, když ho použijeme v kontextu nějaké rodinné večeře, ale už by asi nebyl úplně v pořádku, když bych ho použil třeba prezident v projevu. Třeba. I když se dá říct, že i tam se mění konvence poslední roky, ale samozřejmě rozdíl mezi formální a neformální promluvou je i z toho korpusu právě patrný, takže i tam můžeme vydedukovat, co z toho se spíš hodí do standardního projevu a co je třeba typicky spontánní mluvené. Jak jsem už avizovala, korpus není soubor uměle vytvořených textů, takže nikdo tady nesedí a nevytváří krásné texty, které by se nám do korpusu hodily, ale vždycky vezmeme vlastně všechno tak nějak, co máme, co se dá nazbírat, uděláme z toho nějaký vzorek, nějakou ochutnávku, abychom věděli, že tohle všechno je čeština, takhle vlastně čeština vypadá. Dá se taky říct na konci, že vlastně korpus není totéž co internet. Občas to někoho napadne, protože internet je samozřejmě velmi mocný nástroj a je skutečně velmi, jako dá se tam hledat nejenom samozřejmě věcné věci, ale dají se tam hledat i lingvisticky zaměřené otázky, ale tím, že ten internet není specializovaný nástroj, vytvořený za tímhle účelem, tak se dá říct, že ten korpus vlastně pro ty naše jazykové věci je mnohem hodnější. Za prvé obsahuje jenom texty a ne ty zbývající věci jako obrázky, videa. Někdy může zahrnovat audio, o tom budeme mluvit, že si můžete třeba pustit nahrávku rozhovoru, ale to všechno má nějakou jazykovou platnost a je to pro nás důležité, ale vlastně internet jako takový se nám pořád proměňuje a není na něj úplně spolehnutí, že to, co jste tam našli teď, najdete i za hodinu a za měsíc, takže vlastně ty korpusy, jakmile jednou zveřejníme, tak zůstávají stejné, aby opravdu odrážely třeba nějakých 5 let vývoje češtiny. Čili tohle je asi dobré mít na paměti, když budete pracovat s korpusy, že zkrátka od něj nečekejte, že tam nenajdete žádné nestandardní tvary nebo že tam najdete úplně všechno, ale když je korpus dobře udělaný, tak se dá říct, že funguje jako velmi dobrý odraz toho, jak vlastně ta čeština vypadá, jak se vyvíjí. Tak, když se podíváme, posuneme dál, tak já bych tady jenom pár slovy zmínila vlastně Český národní korpus jako projekt, protože vlastně jsme nedávno, 9. září, jestli se nepletu, oslavili 1/4 století existence a tady je nutno říct zcela bez nějaké falešné skromnosti, že vlastně v českém prostředí se korpusy začaly vytvářet poměrně brzy. Úplně první korpus toho jména nebo něco, co bylo nazváno korpus, tak bývá datován do 60. let do Ameriky na Brownovu univerzitu a první korpus, který takhle vznikl, měl 1 000 000 slov, jmenoval se Brown Corpus a mluvím o něm z toho důvodu, že u jeho vzniku stály dva pánové, Nelson Francis a Henry Kučera. Pokud vám to Kučera zní trošku česky, tak to samozřejmě zcela oprávněně, protože to byl český emigrant. A dá se tedy říct, že jsme u zrodu korpusu stáli už úplně na začátku, i když ten korpus neměl s češtinou nic společného, byl to korpus americké angličtiny, ale dá se říct, že to máme tak trošku v krvi. A vlastně od těch 90. let, kdy se korpusy vytvářejí u nás, tak máme to štěstí, že vlastně jsme měli příležitost kontinuálně mapovat češtinu po těch uplynulých 25 let. A dneska už disponujeme obrovskou databází vlastně
vlastně informací o tom, kam se třeba ta čeština za těch posledních 25 let posunula. Máme nahrávky právě z různých koutů republiky, z různých míst a i právě z různých dob. Takže tohle se opravdu velice hodí a asi ještě úplně důležitější informace než to, že vlastně máme určitou tradici korpusovou, je to, že ten projekt je akademický, to znamená nekomerční a že tedy všechny korpusy, nástroje, všechno, o čem dneska budu mluvit, je volně dostupné, zdarma, bez jakýchkoliv háčků, bez jakýchkoliv chytáků, že třeba budete něco používat chvilku a pak se budete muset nějak někde něco zaplatit vůbec. Jediné, co se po vás vlastně nebo co je doporučováno, je registrace, abyste měli své přístupové jméno, heslo a mohli si třeba oblíbit určité korpusy a pracovat s nimi podle svého, ale to je věc, která vám zabere asi 15 vteřin, já vám ji na konci ukážu a samozřejmě je také zdarma, takže není potřeba vlastně se ničeho bát v tomhle ohledu. Takže to by bylo k Českému národnímu korpusu a pojďme se posunout k tomu, jak vlastně takový jazykový korpus vzniká. Tohle se může zdát jako taková banální otázka, ale ono nám to dost pomůže v tom, abychom si uměli představit, co vlastně od toho korpusu můžeme čekat. Jak už jsem zmiňovala, tak my musíme nejdřív někde získat ty texty. A samozřejmě to není nic snadného, protože platí jako u všeho, že vám zadarmo nikdo nic nedá a my tím, že jsme nekomerční projekt, tak zkrátka nemůžeme chodit a kupovat si ty všechny knihy, třeba které vychází a které bychom v korpusu rádi. Takže pracujeme na základě nějakých smluv a dohod s těmi nakladateli, vydavateli, kteří nám třeba poskytují své publikace v nějaké elektronické podobě. To by bylo v rámci toho psaného jazyka, že tedy autor textu něco napíše, pak to předá nakladatelství a ti nám to poskytnou. A pak máme tu mluvenou stránku, kdy skutečně už nám nepomůže vůbec nikdo a musíme si sami zařídit ten sběr. To znamená, máme velkou síť koordinátorů a nahrávačů po celé republice, kteří vlastně sbírají autentické projevy těch rodilých mluvčích. Většinou to bývá někdo z jejich rodiny nebo kamarádi. Prostě někdo, aby to byli lidé, kteří se znají a byla to skutečně autentická řeč. A pak musíme si stejně tak najít arzenál přepisovačů, který nám tady ty nahrávky vlastně je schopen přepsat. A samozřejmě, když mluvíme o přepisu nahrávek, tak do toho vstupuje spousta jazykových kritérií. Můžeme přepisovat nahrávky ortograficky, to znamená napsat je tak, jak to slovo standardně vypadá, ale taky můžeme zachovat i tu fonetickou variantu, to znamená, když by někdo vyslovil bysme místo bysme, tak třeba budeme chtít vědět, že tam to z zaznělo, čili je i dobré, aby s námi spolupracovali fonetici, abychom tam tu informaci měli. Čili tady ten sběr mluveného jazyka a vlastně přepis těch nahrávek je něco poměrně finančně i časově náročného, čili ty korpusy mluvené bývají obecně o něco menší z hlediska počtu slov třeba, počtu textů, než jsou ty korpusy psané. Tam skutečně, když dostaneme od nakladatelů texty, tak to je jednodušší to zpracovat, než ty mluvené. A tohle je první krok, že teda nějaké texty zhromáždíme. No a pak následuje takové kolečko. Jak už jste si všimli, tak já tady hojně využívám obrázku, které vytvořil můj kolega původně pro dětskou univerzitu, pak pro univerzitu třetího věku. Všude to mělo úspěch, tak já doufám, že vy se věkově nacházíte někde uprostřed, takže to taky bude fungovat. A vlastně v tom procesu toho sestavování toho korpusu nám ty obrázky mohou velmi pomoct a říct nám, jak vlastně čím vším ty texty procházejí, než je můžeme vám ukázat jako takový vlastně zdroj informací. Čili když už jsme ty texty nějak získali, psané i mluvené, tak se musí nějak technicky připravit. Tady to je bod, kterému se vůbec nebudeme věnovat, jednak na to nejsem největší expert, na to máme celou technickou sekci, ale důležité je, že vlastně jak nám to chodí v různých formátech, tak potřebujeme ten text dostat do jednoho formátu a to je takový zvláštní formát, který vám za chviličku ukážu, jak vypadá a je to vlastně formát, který právě umožňuje, abychom tam měli ty skryté informace o těch jednotlivých slovech a textech. Když se tady ty texty připraví po té technické stránce, vyčistí se třeba od nějakých obrázků, tabulek, věcí, které vlastně nás jazykově úplně nezajímají, tak se tam doplňují informace a nejdříve se doplňují tedy informace na úrovni těch textů. To znamená, víme třeba, že jsme nějaký text vzali z nějakého hospodářských novin a chceme vědět, který to bylo den, jestli to byla regionální varianta nebo nějaký celostátní tisk, kdo byl třeba autorem, jestli to byla titulní stránka, jaká to byla rubrika a podobně. Prostě tyhle informace všechny o těch textech tam nějakým způsobem doplníme. Případně využíváme i takovou vlastní klasifikaci, která hodně odráží i třeba klasifikaci v Národní knihovně. Takže když bychom chtěli třeba najít nějaký román
nebo něco z odborné literatury, z botaniky, tak vlastně máte možnost si tam zaškrtat, že chcete jenom knihy, které vlastně splňují tady ta kritéria a chcete hledat třeba jenom v nich. Takže to je vlastně přidaná hodnota toho, že tam máme nějaké tady ty informace o těch textech, klasifikaci. No a pak se posouváme z úrovně těch textů o kousek ještě níž, vlastně na podrobnější úroveň, na tu úroveň těch jednotlivých slov. Když jsem vám slibovala, že každé to slovo si nese nějakou tu značku skrytou, podle které to slovo pak můžeme hledat a můžeme s ním pracovat a vyvíjet si různé statistiky a podobně. A tady ty procesy by se daly shrnout pod takový souhrnný pojem, mohli bychom tomu říkat značkování. Ono to samozřejmě má spoustu přesných technických názvů, ale myslím, že není potřeba, abychom zabíhali tady do těch podrobností. Pro nás je důležité vědět, co vlastně vznikne po tomhle značkování. A když tam pošleme text, představte si třeba tu větu příkladovou, kterou tam máme, třeba tu večer jsme četli pohádku, tak vlastně automatickým procesem, který je poměrně úspěšný, zhruba ta úspěšnost dosahuje asi 96% pro češtinu, tak ten automatický rozpoznavač dokáže říct, že slovo jsme patří ke slovesu být, slovo pohádku patří ke slovu pohádka a slovo četli je vlastně nějaký minulý čas od infinitivu číst. A tady všechny ty základní tvary vlastně k tomu našemu slovu přiřadí, takže my pak můžeme vlastně si vyjet automaticky třeba všechny minulé časy od nějakých sloves nebo všechny pády od nějakého konkrétního substantiva. Čili tohle je jedna část toho procesu a v druhé části toho procesu dochází vlastně k tomu, že se ke slovu přidá ještě další značka, nějaká většinou právě morfologická, která nám říká informaci o nějakém tom slovním druhu, pádu, čísle, prostě všechny kategorie, které vás napadnou. A ta značka vypadá tak jako třeba to V, B, P a podobně. Nemusíme ji vůbec umět z paměti, s tím vůbec nemusíme pracovat, protože pak v těch nástrojích, které s těmi korpusy pracují, to jde jednoduše naklikat a zvolit třeba, že chcete jenom slovesa nebo jenom substantiva a podobně. Ale abychom viděli do těch vnitřností toho korpusu, tak je právě dobré vědět, že tohle je ten způsob, jak vlastně tam ty informace dostaneme. No a když tohle všechno nastane a všechny tady vlastně ty údaje se do toho korpusu dají, tak ho můžeme zveřejnit. A jakmile se jednou ten korpus zveřejní a má nějaký třeba rok v tom názvu, tak to znamená, že k tomu roku ten korpus byl vydán a už se vlastně nemění a můžeme s ním pracovat, může to vlastně sloužit jako takový odraz toho, jak ten jazyk vypadá v nějaké době. Většinou se to dělá tak, že ty korpusy se dělají po sobě, to znamená, že vždycky v nějakém horizontu třeba 5 let vznikne nový korpus, abychom mohli právě kontinuálně mapovat, jak vlastně ta čeština vypadá. Tak to by bylo k tomu vytváření a pojďme si teda jenom ukázat, jak vypadá ten divný formát, ve kterém ty korpusy nakonec máme. Tady vlastně vidíte, že se to moc nepodobá normálnímu textu, ale pro nás je to výhoda. My to takhle neuvidíme, my s tím nemusíme takhle pracovat jako uživatelé. My s tím pracujeme mnohem příjemněji. A to třeba v podobě nějakého vyhledávače, který tam teď vidíte na obrazovce. Jedním z těch našich hlavních rozhraní je vyhledávač Kontext, kterému jsou věnováno dokonce několik webinářů samostatných, takže dneska se mu nebudeme příliš věnovat, ale pak vás v závěru pozvu přímo na ty konkrétní webináře, kde se o něm dozvíte víc. Tohle je tedy jedna možnost, jak vlastně ten korpus můžete pak zkoumat a jak si v něm můžete hledat. A krom tady tohohle kontextu existuje spousta dalších nástrojů. Namátkou vám tady ukážu ještě jeden, který se jmenuje SIT. A o tom pro změnu budu mluvit já v nějakém ze svých dalších webinářů, který je také velmi užitečný, protože vlastně vám ukazuje ty informace, které v těch korpusech jsou vizuálně zobrazené. To znamená, tady třeba byl dotaz, co je častější v češtině, jestli bychom nebo bysme. A vidíte, že ta odpověď je různá podle toho, jestli se díváme na formální psaný jazyk, anebo na mluvený jazyk spontánní, což jsou nějaké ty hovory, rozhovory. Za chviličku se k tomu dostaneme, co přesně se tím myslí, tím mluveným jazykem. Takže kdybychom to shrnuli, v psaném jazyce je naprosto typické používat bychom, je to asi ta přiměřená standardní varianta, ale natrefíte občas i na bysme a většinou, kdybychom se podívali podrobně do toho nástroje, tak bychom viděli, že to jsou třeba nějaké dialogy v románu, které mají působit přirozeně autenticky mluveně, tak tam třeba to bysme je zachované, ale na druhou stranu ve standardní té formální češtině psané třeba v novinách, asi na to bysme tak často nenarazíte a budete tam spíš mít tu standardní variantu. V mluveném jazyce je to naopak a určitě bychom objevili i další varianty, jako právě to bysme nebo bysme,
ale to se moc nepoužívá, to moc málo kdo by vyslovil by jsme, tak jak to teď říkám. Takže to jsou třeba informace, které velmi jednoduše pak takhle vizuálně máte zpracovaný a vlastně v rámci těch korpusů se k ním dostanete pomocí tady těchto nástrojů. Když bychom si shrnuli tady tu obecnou část a už se pak dostaneme k těm konkrétním typům, tak se dostaneme k tomu, vlastně, kdo ty korpusy nejvíc používá. A samozřejmě taková odpověď, která se nabízí, jsou jazykovědci, samozřejmě lingvisté, kteří na základě toho píšou slovníky. Úplně aktuální příklad vám mohu dát teď, co se vytváří slovník, nový výkladový slovník češtiny, který vzniká na Ústavu pro jazyk český. Vzniká tam už dlouho a ještě pravděpodobně dlouho bude vznikat, protože to je obrovský projekt a je to obrovsky náročná práce. Zmapovat češtinu do takovéto podoby a prostě lexikografové mají s tím obrovské množství práce, ale vlastně využívají k tomu velmi hojně naše korpusy a vlastně spoustu těch informací o těch slovech čerpají právě z těch databází korpusových. Podobně to též platí pro mluvnice. Jazykovědci díky korpusům zkoumají právě i proměny jazyka, různý vývoj a nejenom jednoho jazyka, ale můžou porovnávat i různé jazyky. Což je opravdu velmi jakoby šikovné, protože když jste třeba kontrastivní lingvista nebo vás zajímá třeba to, jak se něco překládá nebo jak se liší různá třeba spojení v různých jazycích, tak i na to máme korpusy vícejazyčné, které vám za malý okamžik ukážu. Kromě jazykovědců samozřejmě korpusy využívají hlavně studenti, a to především vysokoškolští v rámci filologických oborů, ale máme už i arzenál našich středoškolských studentů, protože se snažíme tu popularizaci dělat i mezi středoškolskými studenty, takže i tam se najdou ti, které samozřejmě zajímá, jak čeština vypadá, a s tím souvisí i to, že vlastně to zajímá i jejich učitele, kteří na základě korpusu můžou vytvářet cvičení, taky si o tom budeme vykládat více v některém z dalších webinářů, jak vlastně jdou vytvářet cvičení pomocí korpusu a jak vlastně díky tomu jde ukázat studentům, co je v jazyce obvyklé, co je třeba přiměřené pro určitou situaci. Je to zase trošku jiný pohled, než jenom vzít třeba nějakou tu kodifikační příručku a říct, tohle je spisovné a tohle je nespisovné, ale vlastně podívat se na to, tak tohle je typické pro nějakou komunikační situaci, tohle je typické pro jinou. A vlastně dává nám to zase trošku, to rozšiřuje to pole těch informací, které můžeme vlastně studentům a žákům předat v rámci nějakého jazykového vyučování a v rámci i těch trendů, které spíš směřují tedy k tomu posilovat nějaké ty komunikační dovednosti na třeba na úkor nějakého drillu nebo jenom nějakých takovýhle memorování třeba vyjmenovaných slov a podobně. Takže tohle určitě se dá využít i na té úrovni výukové. No a pak bych zmínila ještě z těch našich uživatelů překladatele, kteří právě si hojně chválí ty databáze právě vícejazyčné, kde si mohou velmi jednoduše vyhledat, jak už někdo něco přeložil, jak vlastně překladatelé před nimi si poradili třeba s obtížnými frázemi nebo s přirovnáními nebo s nějakými kulturně nabitými frázemi a věcmi, které třeba se obtížně překládají, tak ten korpus, když je veliký, tak vám vlastně nabídne právě v tom porovnání i to, jak vlastně se s tím vypořádali ostatní a může vám to velmi pomoct. No a z dalších uživatelů, redaktoři, metodici, korektoři, spousta dalších vlastně zájemců, profesionálů v oblasti jazyka, ale samozřejmě kdokoliv, koho vůbec zajímá čeština jako taková. Tak to bychom měli to shrnutí, to podstatné, abychom si rozuměli, co se tedy myslí korpusem a vlastně jaké jsou ty klady, zápory, kdo to vlastně používá. A teď už se vrhneme na ten přehled těch jednotlivých typů a vždycky si u každého toho typu, já jsem tady vybrala ty čtyři hlavní, jako psané, mluvené, paralelní a specializované, tak u každého toho typu si řekneme jednak přesně na jednom slajdu, co vlastně obsahují za texty, to znamená, jakého typu, co tam máme za mluvčí, kde jsme to vzali a tak podobně. A na druhém slajdu vždycky ke každé té oblasti si řekneme už ty konkrétní typy. K čemu by se to tak mohlo hodit, jaké typy těch informací tam najdeme. Když bychom si to jenom takhle shrnuli, tak vidíte, že ta psaná řada má na začátku syn, že se jmenuje podle toho, že to má odkazovat k synchronní češtině, to znamená nějakému současnému stavu češtiny a je to vlastně v protikladu k diachroní, proto tam máme i ten korpus historické češtiny jako diakorp, což znamená, že tam nás naopak zajímá nějaký vývoj, takže máme i korpus vlastně textů od 14. století až po 20. století. Takže se namátkou můžete podívat, jak se vyvíjelo slovo
kůň, že nejdřív byl kóň, pak byl kůň a pak byl kůň a různé další věci a přehlásky a různé takovéhle zajímavosti, kterými čeština vlastně během těch staletí prošla. Takže i tohle je možnost v korpusová, ale náš webinář je spíš o nejnovější češtině a o tom, jak to vypadá teď, takže se posuneme spíš k těm mluveným korpusům. Tam jde tedy o přepisy nahrávky skutečných rozhovorů. Ty řady se jmenují oral a ortofon. A pak máme paralelní korpusy, které jsou tedy ty vícejazyčné, které se souhrnně můžeme nazvat tím názvem interkorp. A pak máme spoustu specializovaných korpusů a tady bych zmínila jich jenom pár. Máte tam korpus dopisy, totalita, čapek a hrabal. Ten korpus dopis je velmi zajímavý, protože pokud jste někdy měli nutkání třeba otevřít cizí dopis a přečíst si ho, co si tam tak asi lidé píšou, tak tady to můžete úplně beztrestně udělat, protože to je skutečně korpus soukromé korespondence, kterou jsme nezískali žádným podvodným způsobem, ale kterou vlastně sestavili a sezbírali na Masarykově univerzitě v Brně. A je to korpus, který my hostujeme, takže vy si skutečně můžete třeba podívat, jak se oslovují muži v dopisech, jak se oslovují ženy, kdo častěji komu říká milý a drahý a tak podobně. A je to velmi zase zajímavý zdroj informací o tom, jak vypadá určitá oblast jazyka. Korpus totalita pro změnu zase zahrnuje jenom třeba texty z rudého práva v období totality, takže zase víme, že v období totality ten jazyk vypadal jinak, logicky se používaly trošku jiné fráze, jazyk se vyvíjel, některé věci byly jinak, takže taky je to možné využít právě třeba v hodinách češtiny, ale i třeba historie nebo dějepisu. No a Čapek hrabal, to je poměrně výmluvný název, to jsou zkrátka autorské korpusy, které zahrnují všechny texty, které kdy vyprodukoval Karel Čapek a Bohumil Hrabal. Takže se třeba můžete podívat na typická přirovnání nebo typická slova, která Hrabal miloval, třeba kočenka, to bylo jeho oblíbené slovo. Tak můžeme se posunout dál. Tady vlastně já vám ukážu úplně v závěru jenom naživo, kde přesně to najdete na těch našich stránkách. Ale tady, kdybyste z celého webináře všechno zapomněli a prezentaci ztratili a prostě si nepamatovali nic, tak si zkuste zapamatovat jenom tu adresu www.korpus.cz, protože na té najdete úplně všechno. A důležitý odkaz je, že na horní liště vlastně je jeden z těch odkazů, se jmenuje Wiki a skutečně to asociuje Wikipedii, to znamená nějakou bázi informací, které máme vlastně o těch korpusech k dispozici, ze které já čerpám. A tady vlastně na tom vidíte a vlastně všechny soupisy si všech těch našich korpusů a informací o nich. Tak to jenom k tomu, komu by to bylo málo, to shrnutí, které jsem dělala doteď. A pojďme se už vrhnout přímo konkrétně po těch jednotlivých kategoriích. Čekají nás tedy 4 a pro každou máme 2 slajdy, kde si vždycky řekneme, co je v nich za texty a k čemu nám to je. Takže psané korpusy, to je ta řada syn. Vždycky, když tam mají nějaký ten rok, tak to znamená, že to je rok, kdy ten korpus byl zveřejněn. A vlastně nejčastější texty, které v tom korpusu najdete, jsou za těch posledních 5 let. Vždycky tady v té řadě syn máme takové 3 hlavní textové typy nebo oblasti textů, nebo jak tomu budeme říkat, zkrátka je tam publicistika, beletrie a odborná literatura. Ta publicistika je vždycky za posledních 5 let, takže pokud chceme aktuální jazyk, takové to nejnovější, jak se třeba něco mění, nějaké koncepty, jak se mění třeba diskurs, jak referujeme o cizincích, jak referujeme o sami o sobě, třeba co se spojuje se slovem Čech nebo typický Čech, jaká jsou vlastně ty naše představy, tak už vlastně tohle v té publicistice za nějakých posledních 25 a 20 let můžeme hezky zmapovat. Takže tam ta publicistika je vždycky aktuální, máme tam spoustu celostátních deníků, ale i regionální noviny a různé volnočasové časopisy, takže není tam jenom Právo, Hospodářské noviny, ale třeba i Vlasta, nebo L, nebo různé ženské časopisy a podobně. Pak máme beletry, tam je to kritérium trošku širší, protože vycházíme z toho, že co se vydává neustále, i kdyby to byl nakrásně Čapek, nebo někdo, kdo už samozřejmě spadá do jiného období literatury, tak pokud se ty jeho texty stále vydávají a stále čtou, tak to znamená, že ten jeho jazyk stále mezi námi nějak koluje a ovlivňuje nás, čili proto je tam to období nastaveno na 25 let, ale samozřejmě preferenci dostávají co nejnovější díla, abychom tam měli tedy skutečně toto aktuální. Jsou tam kromě románů, povídek i divadelní hry, poezie v nějakém poměru a jsou tam i původní, i překladová díla. A pak tam máme odbornou oborovou literaturu, zase platí, ne starší než 25 let, a tam spadá všechno od vyloženě vědecko-naučných textů, jako akademické příručky a různé publikace, ale i populárně naučné časopisy a knihy, takže tady mě napadá třeba nějaký
kdyby byl časopis Moje kočka, tak by asi spadal do populárně naučních časopisů a spadalo by to do té oborové literatury, že to je tedy něco, co je specializované do nějaké disciplíny. Když se posuneme, k čemu by nám to mohlo být a jaké informace vlastně v těch psaných korpusech můžeme hledat, tak tady jsem si dovolila udělat takový vlastně výběr toho, jaké všechny vlastně funkce má to naše rozhraní a k čemu všemu vy se velmi jednoduše dostanete. Takže takovou namátkou. Můžete využít to naše značkování a říct si, že chcete hledat podle slovního druhu. A chcete třeba svým studentům nebo učitelům dát k dispozici nástroj, jak najít typická slovesa, která se používají v odborné literatuře. Protože budou rozhodně jiná, nebo minimálně ta třeba nejčastější budou stejná, ale pak se dostaneme mezi ně i některá, která vlastně se využívají jenom v té odborné literatuře, ale třeba v mluvené spontánní řeči byste je neřekli. A je docela dobré vědět, co je tady ta slovní zásoba typická pro nějaký žánr nebo pro nějakou oblast. Takže tohle je velmi jednoduše z toho korpusu vytáhnout. Pak se můžeme dívat nejenom na slovní druhy, ale i na slovní spojení. To znamená, jak už jsem tady zmiňovala v rámci té publicistiky, můžeme se dívat třeba, jaké konkrétní fráze typické se objevují s vybranými slovy. A můžou nás zajímat třeba nějaká horká témata, ať už je to třeba v dnešní době migrant nebo uprchlík, nebo dříve třeba cizinec, Rom a podobně. Můžeme se dívat právě i na to, jak vlastně ten jazyk reaguje na tady tyhle kulturně nabité koncepty nebo kulturně nabité události. Můžeme se třeba dívat ale i na nespojité věci, to znamená, nemusíme hledat jenom slovo, nebo slovní druh, nebo frázi, ale můžeme hledat třeba i spojení slov, která nejsou třeba hned vedle sebe. A tady dávám příklad jako aktualizaci přísloví, kdybychom třeba si zadali, že chceme hledat vlk, nažrat a koza, tady ta tři slova, někde ve svém okolí, blízko, tak třeba budeme schopni zjistit, že přísloví vlk se nažral a koza zůstala celá, se nám v jednom z korpusů velmi aktualizovalo a vzniklo z něj, že vlk se nenažral a místo jedné kozy máme dvě. To byl komentář nějaké politické situace, já už přesně nevím, o co tam šlo, ale každopádně výsledkem byly dvě kozy místo jedné. Takže to je třeba něco, co se nedá najít jinak, než že máte k dispozici nástroj, který vám to umožní. A pak, když se vrátíme víc k lingvistice, tak vlastně se můžeme podívat i na to, jaké přechodníky žijí ještě v češtině. A odpověď by byla asi, že jako přechodníky nežijí už skoro žádný v té funkci opravdu slovesné, ale v jiných funkcích, třeba jako předložka nebo částice, jich žije poměrně dost a jsou i docela časté. A já jsem tam dala pár příkladů jako nehledě na chtě, nechtě a podobně, ale určitě bychom našli i další a zase stačí vám na to přibližně dvě kliknutí a ten korpus vám vlastně tohle ukáže. No a poslední takový příklad, co by se ještě dalo hledat, že můžete vlastně kombinovat konkrétní slovo hledání nějakého, třeba nějaké barvy, třeba červená, s nějakým slovním druhem. Takže si třeba řeknete, že chcete ta adverbia, která jsou před tím slovem červená. Takže kromě světle tmavě můžete udělat celý arzenál od karmínově, cihlově až po lososovou, prostě co vám ta čeština umožní a můžete vlastně vidět to bohatství toho, co vlastně máme v té slovní zásobě, třeba v kombinaci tady s těmi barvami. Tak to by byly psané korpusy. Pojďme se posunout k mluveným korpusům. Ty mluvené už jsem zmiňovala, že jsou to tedy ty řady ortofon, oral a zase, jakmile to má nějaký rok, znamená to, že ten rok je ten rok, kdy jsme to zveřejnili. A pokud to žádný rok nemá, jako třeba jenom syn nebo jenom tady oral, tak to znamená, že vlastně to je souhrný velký korpus, ve kterém jsou vlastně shromážděny všechny ty korpusy té řady, které jsme do té chvíle zveřejnili. Takže je to vlastně největší zdroj v rámci té kategorie. No a jak už jsem říkala, tak my míříme k tomu, abychom měli autentickou češtinu, spontánní mluvenou a asi si umíte představit, že kdybychom nahrávali stylem, že před někoho dáme nahrávadlo a řekneme teďka mluv hezky spontánně a vůbec se neohlíží na to, že tě někdo nahrává, tak by to moc nefungovalo a ta čeština vlastně by nevypadala tak, jak ve skutečnosti vypadá. Čili se to musí dělat trošku jinak, ale nelekejte se, nemáme žádnou síť od poslechu ani nic takového. Všichni mluvčí museli samozřejmě s tou publikací v korpusu souhlasit, je to všechno anonymizované, takže pokud se baví někdo v rodinní příslušníci o nějaké příbuzné, tak rozhodně nikde nebude její jméno, ani telefonní číslo, ani nic dalšího. A to ani v těch nahrávkách, ani vlastně v těch přepisech. Ale v době toho nahrávání je dost možné, že o tom ti lidé nevěděli, že jsou nahrávání. Takže ti naši koordinátoři vlastně od nich museli zpětně získat souhlas, že jim to nevadí, že vlastně pro ty vědecké účely anonymně pak do toho korpusu vlastně ten jejich projev zařadíme, přepsaný a třeba i s tou nahrávkou. Naštěstí nás nikdo moc neodmítá v tomhle, protože vědí, že to je pro dobré účely, takže díky tomu máme opravdu zmapovanou tu autentickou češtinu, to, jak se bavíte doma u večeře, jak se bavíte s kamarády a tak podobně. Takže je to skutečně to, jak mluvíme a ne naše představa o tom.
K některým těm korpusům máme tady i audio, takže si skutečně můžete pustit, že někdo řekl by jsme s tím se a ne s tím se. Tak zase, co z toho můžeme vyčíst? K čemu nám to může být, když se budeme bavit na té konkrétní úrovni? Za prvé můžeme si říct, jaké jsou nejčastější používaná slova mluvené češtině. A tady nastává okamžik na další drobnou anketku. Já se zase pokusím vám ji zveřejnit. Zkuste mi na ní odpovědět. Za vteřinku už byste ji měli vidět. Já vám ji tady ukážu. A zkuste si tipnout, jaké je nejčastěji používané slovo ve spontánní mluvené češtině. Máte tam na výběr 4, která jsou poměrně častá. A chtěla bych vidět, co si myslíte. Tak zatím máme jednoznačného favorita. Už se tam objevuje i další. Se nikomu nějak nechce použít, ale taky je to velmi časté slovo. Vybrala jsem z první desítky všechny. Pozor, jo. Všechny jsou z první desítky. Ale jenom jedno je první podle našich korpusů. A zatím to vypadá, ještě vám dám chviličku, než vám to řeknu. Už máme i teda zástupce se, jednoho. Tak vypadá to, že se nám to ustaluje a máme ale úplně jasného favorita a trefili jste se velmi dobře. Je to skutečně to, protože to je naprosto univerzální slovo, které v mluvené češtině funguje nejenom jako zájmeno, jako které bývá obvykle klasifikováno, ale jako sloveso, jako substantivum, jako vlastně všechno, co vlastně potřebujete říct, tak velmi často využíváte tady tu výplňku to. Takže řeknete, já jsem to, tam to, s tou, s tím. A teď různě odkazujete a pořád používáte ale to slovo to v různých tvarech. A vlastně to má takovou funkci, že když si dva lidé rozumí v rámci toho kontextu, takže jsou schopni i odhadnout, co tím ten mluvčí chce říct. Takže skutečně to je náš absolutní vítěz a je na druhém místě hned. A pak máme na třetím místě, pokud vás to zajímá, no. Takže no jako naše částice, kterou velmi často něco uvozujeme spontánně, je hnedka na třetím místě. Čili to jsou informace, které zase z korpusu velmi rychle najde, jako vytáhnete a můžete je dát právě do srovnání s tím psaným formálním jazykem, třeba s tím, co je v novinách, nebo s tím, co je v románech, i když ty romány už taky třeba obsahují nějaké dialogy a podobně. Pak samozřejmě, když bychom se podívali jenom letem světem na ty další typy, co tak můžeme dělat, tak vlastně se můžeme podívat, jestli skutečně, když se říká, že mladí lidé používají slovo vole, tak jestli to tak opravdu je, jestli to jsou mladí lidé a jestli to jsou muži třeba, v jakém regionu, nebo kdo to používá, proč to používají, v jakém kontextu a podobně. Kde se otevírá okno a kde se naopak otevírá okno. Možná, jestli jste někdo z vás je určitě z Moravy, někdo z vás je ze Slezska, někdo z vás je z Čech, takže vy byste se mi rozřadili teď, kdo otevírá okno, kdo otevírá okno, protože opravdu vede linie taková dělící republikou, že to rozděluje spíš na Moravu a Slezsko a Čechy. Pak se ale taky můžeme dívat na věci, kdo víc děkuje v češtině, kdo třeba používá slovo díky, děkuji, jestli to jsou víc ženy nebo muži. Jsou to ženy. A v jakém věku dávají mluvčí přednost výrazům super, skvělý, bezvadný? Tam se to taky liší, že třeba spíš naše babičky, generace našich babiček by používala to bezvadný, kdežto, tak jak bychom asi čekali, mladší generace používá to super nebo skvělý. Takže to by bylo jenom takovým zase přehledem, co se dá vyčíst z těch mluvených korpusů. Posuneme se k těm paralelním, už jsem o nich mluvila, že to jsou tedy texty, které mají originály a překlady. Jenom tedy doplním rychle, že máme 39 jazyků momentálně, samozřejmě v různé množství, nemáme stejně překladu z hebrejštiny jako z angličtiny, ale máme tam i nějaké takovéhle exotičtější jazyky. Máme tam vždycky oba směry překladu, ale zase ne ve stejných poměrech, protože z češtiny se do cizího jazyka překládá mnohem méně než naopak. Ale co je důležité, je, že vlastně vidíte vedle sebe zarovnané ty věty. To, jak vlastně vypadal originál a jak byl potom přeložen. A když se podíváte, k čemu nám to může být, tak zase z toho pohledu vícejazyčnosti se můžeme podívat, jak překladatelé nejčastěji překládají různá slova, fráze, názvy postav. Já jsem tady dala příklad z Harryho Pottera, který je velmi oblíbený mezi studenty, žáky, nebo je to spíš jedna z mála věcí, kterou si rozhodně přečetli v dnešní době a vědí, že českým ekvivalentem té hlavní postavy, hlavního čaroděje je Brumbál, ale Italové ho znají úplně pod jiným jménem a Slováci taky úplně pod jiným jménem.
A já vám to teď nebudu říkat, protože to bude taková moje upoutávka na další webináře, že pokud chcete vědět, jak to říkají Italové, tak si budete muset počkat na další webinář, ve kterém vám to slavnostně oznámím. A můžeme se posunout jenom dál k těm dalším typům, můžeme se podívat třeba na přirovnání. Takže podívat se, jestli jde přeložit černý jako noc doslova, třeba do němčiny nebo do ruštiny, nebo jestli naopak je v němčině černé jako něco jiného, než je noc. A je to velmi snadné vlastně se v tom korpusu v tomhle zorientovat, podívat se, jak to ty překladatelé řeší. A když se vrhneme na poslední vlastně tu naši skupinku specializovanou, tak to už je skutečně jenom takový přehled, abyste viděli, že vlastně specializovaný korpus vždycky záleží, na co je specializován. Takže od té soukromé korespondence se můžeme dostat až přes to kompletní dílo Karla Čapka nebo Bohumila Hrabala, až vlastně k výukově zaměřeným korpusům, které nazýváme většinou akviziční, protože se týkají akvizice jazyka, to znamená osvojování si jazyka na různých úrovních, ať už je to třeba čeština jako druhý jazyk, což je to Česlo, a nebo je to třeba korpus Schola, což jsou přepisy nahrávek vyučovacích hodin, kde vlastně máte odděleno, co říká žák a co říká učitel. Takže tím se dostáváme třeba k tomu, na co by se to dalo použít. A to už máme na dalším slajdu. A tam vlastně, když to vezmu odzadu, tak tam máme, jaká slova používají vlastně školní děti. Můžeme si udělat seznam slov toho, co je typické pro určitý věk. A jaká slova vlastně používají jejich učitelé, jestli třeba v tom není nějaká diskrepance, nebo jestli naopak třeba používají sdílenou slovní zásobu. A pak se můžeme podívat třeba právě na ta přirovnání u Karla Čapka a potěšit se výrazy, jako je čilí jako čečetka, nebo třeba tam má zběsilý jako mateřství. To myslím, že je velmi příhodné. A pak má vlastně určitou, dá se třeba podívat i do toho období totality na nějakou typickou slovní zásobu. Asi nepřekvapí, že jedno z nejčastějších slov byla strana a podobné jiné. A je to samozřejmě, se to mění v průběhu desetiletí, takže zase je to další zdroj, další velmi jednoduchý nástroj, jak se dozvědět víc o češtině. No a když se dostanu už téměř ke konci, tak vlastně je to toto podstatné, znovu tedy opakuji, je na těch našich stránkách a vlastně většina těch informací, se kterými já jsem tu pracovala, které máte v té prezentaci, kterou vám pošleme záhy, tak vlastně včetně nějakých tutoriálů, manuálů najdete na té naší Wikipedii, na té wikikorpus.cz. A já vám už teď, už jsem vám ubrala 2-3 minuty z vašeho prostoru, takže teď vás všechny vyzývám. Pojďte mi klást dotazy. Děkuji vám tímto za pozornost tady k tomu mému monologu. A pokud máte někdo chuť a náladu, tak se hlašte, já bych vás měla vidět v rámci v tom, toho seznamu, že to na mě začne ikonka takhle mávat. Takže jestli se někdo z vás přihlásí a bude chtít se mnou sdílet video, obrazovku i audio, tak s chutí do toho. Můžete pokládat dotaz i tímhle způsobem, ale pokud se na to necítíte, tak si využijte ten chat nebo případně tady otázky a odpovědi a můžete vlastně položit jakoukoliv otázku, udělat třeba i veřejnou, i neveřejnou a zeptat se, co vás zajímá. Takže zkuste, já vám dám teď chviličku na rozmyšlenou. Někdo se hlásí, už to tady vidím. Výborně, tak já vás jdu najít, kdo se hlásí a jdu vám dát prostor. Bude to trvat přibližně 5 vteřin, mi bylo řečeno, než se uvidíme, propojíme. Bude to jak v televizních novinách. Ještě to zkusíme jednou. Už se nehlásí. Tak jsme si vypadli, teď bychom řekli, že omluvte náš přímý přenos, ale kdybyste chtěli, zkuste se přihlásit znovu, pokud se chceme vidět, anebo zkuste položit dotaz klidně na tom chatu. Tak už ho vidím, výborně. Když si vytvořím uživatelský profil, budu mít přístup ke všem uvedeným korpusům? Ano. Tam je jednoznačná odpověď, ano. Některé korpusy, třeba zrovna ten Čapek, mám pocit, bývají jakoby defaultně, ne že uzavřený, ale je potřeba o ně zažádat a v tom seznamu těch korpusů se občas objeví s takovým zámečkem, ale je velmi jednoduché na ten zámeček kliknout a podívat se a říct, prosím vás, přístupněte mi i tenhle korpus, chci se do něj podívat. Ale je to otázka asi 2 korpusů třeba ze 100, které mají třeba nějaké takovéhle omezení, je potřeba si o ně říct. Ale jinak všechny ty korpusy, o kterých jsem mluvila, najdete. A já, jestli se tady neobjevíte žádný další dotaz úplně jiného charakteru, tak bych vyzkoušela ještě jednu věc, kterou jsme společně nedělali. Já vám nasdílím ten náš portál, kde teď uvidíme společně to, co já vám chci ukázat, ty konkrétní korpusy, kde jsou. Takže teď už byste měli vidět, jestli se nepletu, ten portál korpus.cz. A jak jsem o tom mluvila, tak tady máte tu Wikipedii,
Takže když bych klikla na Wiki, tak bych se dostala do toho našeho hlavního zdroje informací o těch korpusech. A vlastně tady ta druhá záložka s těmi modrými kulečky, které vypadají jak tříposchodový dort, tak je právě ten přehled korpusů dostupných v rámci ČNK. Takže tady budete mít ještě lepší přehled a vlastně veškeré informace na rozkliknutí, co máme všechno za ty psané korpusy, specializované, mluvené, všechny vlastně ty, které jsem se vám dneska snažila stručně představit. Takže veškeré informace o nich já tady jenom zkusím rozkliknout třeba ten nejnovější, co máme momentálně syn 2015, chystá se v příštím roce 2020, překvapivě zase po 5 letech děláme psaný korpus, takže budeme mít dalších 5 let zmapováno a tady vlastně vidíte, že ty informace, co v těch korpusech je, jsou prezentovány i vlastně v rámci těch grafů, takže velmi na první pohled vidíte, co tam třeba je za texty, jakého typu a podobně, různě vysvětlené, jak tam chápeme právě třeba to, co je nový text a co je starší vydání a podobně. Tak já už se podívám, co nám tady přibylo. Zatím nepřibylo nic, tak ještě vám ukážu jednu věc. Když už si takhle sdílíme a vy stále vidíte tu obrazovku, tak já bych se přepla do té registrace, protože vlastně ještě se tady odhlásím, vydržte, já jsem zůstala přihlášená z minula, tak tady vlastně vidíte v tom pravém horním rohu máte registrace a přihlášení. A když kliknete na tu registraci, tak zjistíte, že to je velmi kratinký formulář, ve kterém jenom chceme vlastně nějaké vaše základní údaje, abychom si vás mohli zařadit, do které kategorie uživatelů spadáte a mohli říct, že máme tolik a tolik uživatelů z řad studentů, učitelů a podobně. A vyberete si své uživatelské jméno, heslo a pak už můžete se přihlásit. A kdybyste to z nějakého důvodu nechtěli udělat a chtěli si to vyzkoušet na nečisto, tak vám nabízím zcela ještě úplně novou možnost, že tady napíšete seminár do přihlášení, což je takové naše seminární dočasné přihlašování. To heslo časem vyprší, ale pro zkoušku myslím, že to je ideální způsob. Takže seminár a heslo bude kostka, protože máme nový nástroj, který se jmenuje Slovo v kostce. A když dáte přihlásit, tak byste tady nahoře měli být přihlášení jako semináře UČNK, Ústavu Českého národního korpusu. A teď tedy jsme všichni přihlášení a když bychom se po té liště černé posunuli doleva k tomu našemu nástroji Kontext, který je tedy tím hlavním naším rozhraním, ve kterém najdete všechny ty korpusy při jednom, a klikli na to, tak uvidíte takovouhle nějakou obrazovku, kde se většinou ukáže ten poslední korpus, do kterého jsme se dívali. Momentálně je to tedy korpus paralelní, to znamená čeština a angličtina. A můžeme se rovnou zkusmo zadat, já vám tam napíšu třeba slovo kočka, protože se mi dneska vynořují jenom kočky jako příkladová slova, takže hold, všude budou kočky. A tady uvidíte vlastně ten výsledek, jak to pak v tom korpusu vypadá. Tady nalevo se vám nabízí, jak se vlastně ta kočka překládá do angličtiny. Asi nepřekvapí, že tím slovem cat, ale nejenom tím, protože má to slovo kočka může vyjadřovat i něco jiného, že jo, můžeme to říct o nějaké pěkné ženě. A tam už tím pádem neřekneme asi, že je cat, ale můžeme říct, že je chick, nebo girl, nebo případně, že je hot, to se taky dá použít. A vidíte, že vlastně se vám tady nabídnou nějaké ekvivalenty a vlastně napravo vidíte už po těch větách jednotlivých, můžete si projít, jak si třeba ty ekvivalenty odpovídají a v jakých kontextech to je, jestli to je z titulků nebo z nějakého románu a podobně. Takže tohle je jenom takový, abyste měli tu ochutnávku toho, když pak se zanoříte do toho vyhledávače a vyberete si ty korpusy, se kterými chcete pracovat, tak tady vlastně se vám otevře celý nový svět těch funkcí. Tak já se tady dívám na další dotazy, zatím žádný nevidím. A ještě se podívám tady do otázky odpovědi, tam taky zatím nic, nehlásí se nikdo, nikdo se nechce zviditelnit na kameře. Nebojte se, já jsem to zvládla taky, tak byste to zvládli taky určitě. Tak, ještě máme pár minutek, takže já to ještě využiju. Pokud vydržíte, máme zhruba 4 minuty, to nám akorát vyjde, že bych udělala 2 věci. Za prvé vám ukážu, kde všechny ty korpusy najdete a nastavíte si v tom kontextu. Ke kontextu tady bude celý samostatný webinář, a tím se dostávám oslým můstkem k tomu, k té druhé věci, kterou vám chci ještě ukázat, a to je vlastně pozvánka na to, kde najdete ty další webináře a kde vlastně můžete vidět další věci, které by vás v tomhle ohledu mohly zajímat. Takže nejdřív ze všeho se vrátíme do toho kontextu. Měli byste zase vidět tu moji obrazovku. Doufám, že stále platí, že ji vidíte. Výborně. A já bych vám jenom ukázala, jak vlastně se dostanete k těm korpusům, o kterých jsem všech jsem mluvila. Je to jednoduché, buď tady dáte dotaz a zadat nový dotaz, protože se chceme dostat do té hlavní vyhledávací tabulky, a nebo vám tady řeknu takový fígl, že kliknete na to logo kontext, a když na to kliknete, tak se dostanete hnedka na začátek, takže když byste se ztratili, tak vždycky můžete jít přes to logo. A tady vlastně ten modrý
rámeček s tím názvem korpusu je taky rozklikávací a když ho rozkliknete, tak se dostanete vlastně, vstoupíte takovými dveřmi do té hlavní síně, kde máme všechny ty korpusy schované a uložené. A buď tam máte takhle svůj seznam a třeba svoje oblíbené korpusy, které už si můžete kliknutím na hvězdičku oblibovat nebo odoblibovat, a nebo tady máme hnedka vedle, jak je můj seznam, máme všechny korpusy a když to rozkliknu, tak byste měli vidět krásné barevné štítky, abyste si nemuseli pamatovat, jak se který korpus jmenuje, a věděli byste, že třeba jste chtěli ten mluvený nebo naopak ty dopisy a teď nevíte přesně, jak se jmenuje, tak si můžete tady zadat, že chcete třeba mluvené korpusy. Oni se vám ukážou všechny mluvené korpusy, které máme, nebo naopak psané korpusy, a zase ukážou se všechny psané korpusy, které máme podle abecedy seřazené, je jich opravdu hodně. Když by vám to nestačilo, tak se dá ještě tady jít horním v tom menu korpusy a dá se jít na dostupné korpusy. A tam vlastně se dozvíte zase přes ty štítky znova celý ten seznam a dostanete vlastně i ty informace o tom, jestli to je třeba, že CAPEK, překvapivě je ČAPEK, a je to tedy autorský korpus z češtiny, psaný korpus, a máte vlastně, vidíte tady i někdy ty zámečky, že si můžete říct, že chcete zažádat třeba o přístup k nějakému korpusu, který bývá defaultně uzavřený, ale není s tím problém, jakmile si zažádáte, napíšete, chceme korpus, tak vám ho zpřístupníme a můžete mít k dispozici úplně všechno. Tak to by byla ta jedna věc, jak se k tomu dostat, čili úplně opakování poslední, kliknu na kontext, jsem v základní tabulce a změním si vlastně korpus tady kliknutím na ten modrý rámeček a vyberu si ho v rámci těch všech korpusů. To znamená, tady třeba řeknu, že chci nějaký mluvený a že chci třeba ten Oral 2013, a už vidíte, že se mi tady hnedka aktualizoval. A když bych tam vyhledala tu kočku zmiňovanou, tak zjistím, jak vypadá třeba mluvený korpus a že ten mluvený korpus vypadá zase trošku jinak než ten paralelní. A mám tam nějaké, když bych si to rozklikla, tak vidíte, jak vypadá ten rozhovor v tom mluveném korpusu. A když bychom měli zvuk, tak si to můžeme i pustit, každou tu promluvu. A vlastně vidíte tady anonymizováno, jestli to je muž nebo žena, nebo jestli to jsou nějaké, jako jsou to přezdívky, samozřejmě, jenom není to, nejsou to skutečná jména, ale aspoň vidíte, jak se střídá ten dialog, jak si ti lidé třeba skáčou do řeči, nebo co se třeba něčemu smějí a podobně. Jestli nemáte nikdo žádný dotaz, tak já bych to tak uzavřela. Doufám, že jsme se všichni takhle viděli, slyšeli, teda alespoň vy mě, a že vám to k něčemu bylo, že jste se inspirovali třeba tím, co by se dalo o češtině zjistit a kde se to dá najít. A srdečně vás tedy zvu na další webináře, nejenom své, ale i svých kolegů a vůbec celkově na všechny věci, vlastně, které máte v projektu SIPO, protože si myslím, že to je velmi užitečná věc. Tak jo, tak já moc děkuji za. Asi 5 vteřin se odpojím, takže tímto se loučím a přeji vám hezký zbytek večera.